Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Magazius u dalšího questplaye, tentokrát čtvrtého. Jsem pěkně namíchnutej, protože jsem nedávno parádně pokazil jednu hru v League of Legends. Takže tohle bude takový krásný naštvaný questplay. Připravte se proto tedy, doufám, že není na mnoho nadávek, ale minimálně pár jízlivých poznámek. Doufám, že aspoň budou vtipný. Pojď, Korkolisko, mám ti uvařit kafe, nebo... Jak? Oko, pane bože! Och, jak já zbožňuju oko! Jak já zbožňuju oko za dva bronzy! To je tak úžasný očičko! A tu je... Leknín. Leknín. Co je na leknínu? Je to leknín. Slabý. Má! Už zas to oko! A maso, no maso ještě jde, ale to... To oko. Za dvě stříbra. To je tak hodnotný oko. To je tak strašně hodnotný oko. Ne, sakra. Uf, myslím, že mi to tamto oko tentokrát nedalo. Proč? A tohle se bude stávat ještě často. Později, až budeme... No, my někteří víme kde, ale až budeme tam, kam se chystáme evakuovat, tak... Tak tam jsou určitý monstra, který taky pouští takový podobný očíčko, takovou podobnou hnusárnu. By mohlo zůstat. Ne. Tohle si vemu. Furt mám ten pitomej kašel. Jak já zbožňuju kašel. Víte, než vlastní život. Je to přece úžasná část našeho života, ne? Rychlejc. Oh, bože, jak si tvoj vorgeni rychlý. To ani nejde vyjádřit slovy. A proč nechodí pomalejc? Pojďme pomalejc. Hezky pomalu, pojďme. Pojdeme tady k tomu Greymanovi. Super, dej mi Paramedic Bracers a další úkol. Takže nemáme nic lepšího na práci, než dělat úkoly pro takovýho... Sakra, jsi to přepnul. No. Pojďme zavít Korota, což? Nic divného, to dělám každý den, že zabijím velký orka. Ogra. Ukaž zuby, ať je můžu vylomit. Tady někdo bude ten nepříjemný prevít. A my ho musíme jenom vystrašit, teda vystrašit, no, vystrašit. My musíme tady zapálit banner. Bude kožešinku, kterou si vlastnoručně ulovil nejspíš. My ji musíme zlikvidovat, abychom ho vylákali ven. Protože celý náš quest. Naštvat Korgota, nebo jak se jmenuje. A to je celý. A já jsem si vůl poprvé myslel, že s ním mám bojovat. S ním! Já vám ukážu, kolik má životu. To je nechutný. No dobře, možná ne až tak moc, ale minimálně jich není málo. Kde je?
No, je to nechutný. Vidíte to? 14 tisíc. Jen tak pro srovnání. 14 tisíc. Já mám undeada. Dobře, mám undeada, mám huntera. A mám na něm sotva dva táci. A to mám asi 30. level. A on si má dva... On si má 14 tisíc. Proč ne, že jo? Ale on je boss, tak on může mít všechno. Může mít celý podělený arzenál v kapse. Rychlejc. A víte co? Pojďme to udělat hezky pomalu. Myslím, že bych to dělal takhle déle než 5 minut. Bych se z toho zbláznil. Nechoď nikam, když s tebou mluvím. A tamhle je Korot. Má 24 tisíc. Takže to je ten pravý Korot. 24 tisíc. To je nechutný jako prase. Och, jak já trpím bez toho mounta. Jsem si zvyk, že vždycky, když něco trvá dlouho, nějaká část, tak prostě dám tady, no to na čem mám revive a prostě, že dám rovnítko a osedlám svého oře a odjedu tam rychlejc na to místo. Projedu trať, která by jinak byla hrozně nudná, jako je tady třeba. Ale jelikož ještě nemám 20. level, tak to nemůžu udělat, bohužel. Až na 20. A to nám bude tímhle stylem opravdu hodně dlouho trvat, než se dostaneme k 20. Když jsem u toho, mám pocit, že tam něco bylo a já jsem to minul. Jo, Lorna Crowley. Ano, říkám to anglickým způsobem. Mám už reluky nebo ne? No to, jak tam je ta černý pruh, tak člověk není schopen poznat, jestli to už je roudlí úplně nebo ne. Dobře, tady máme sbírat pro Lornu Crowley nějaký kousky deníku, ze kterého pak ona něco bude luštit a řekne nám o nějakým týpkovi a mezi tím týpkem zajdem a takový dost... No není to úplně připojený k tomu hlavnímu příběhu, ale pár věcí to vysvětluje. Další papír. No super, tady mi to někdo vymydlil. Se tak strašně často stává prostě, že sem vám někdo přijde a prostě vám tu vymydlí jako... Jako lidi... Já to chápu, jo, ale... Jinde se spawnujou ty monstra s rychlostí světla. A tady... Tady často... Tady mi hned dojde k tomu, že tady nějaký s odpuštěním kre tečka tečka tečka, který mi to tady všecko vylutuje. Sakra, další kravinu jsem se pral. No, aspoň neprodat za 27 bronzů. Který mi to tu všecko, nějaký hodný chlapec, který mi to tu všecko vymydlí. Nebo hodný chlapci, to je ještě ideální, že to pak mají rychlejc a vymydlívávají to pravidelně. A myslí si prostě, že to je normální, jako... Proč ty lidi proč ty monstra nevymydli, co jinýho tu mám dělat? Že bych plnil questy, že bych šel s někým dungy, ne, prostě, já budu vymydlívávat tady to oblast celou. Že tady to zůstalo ještě. Pravda, tady jich moc nebylo zase, to se musím zastat jich, jako. Tady jich moc nebylo, těch pavouků. Takže je pochopitelný, že se tam moc nespawnovali. Ale jinde se to stává, jako.
A je to neuvěřitelně frustrující vždycky. Člověk by ty lidi rád viděl a něco jim udělal. Minimálně jim něco řekl. Dobrý, nahrávací čas je zatím v pohodě. Proč jsem se sakra proč jsem se napil? Proč jsem se napil? Proč plýt vám help? Kytama, ne, to není Bioshock. Help už nama. Proč jim a plýt vám, jsou sice malý, ale já mám taky jako málo životů, tak... No, mám jenom 40-31. Si dobiju pod čtvrtinu života. Jo, to je hodně. To je fakt hodně. No. A ještě mi nedá quest, abych šel za tím týpkem. Mi dáš později. Možná mi to někdo dá... Možná mi to dá úplně někdo jiný. To je taky klidně možný. No jo, sakra, proč? Proč sakra ne? Pojďme přejít půlku mapy, teď to máme rádi. My rádi chodíme, dlouhý, nudný cesty. Ještě k tomu, když máme takovej haste, který nám vydrží tak 5 vteřin. Dobře, 10 vteřin. Opravil jsem se. Ach jo. A tohle je právě ten důvod, proč ty videa trvají tak hrozně dlouho, protože prostě... Ta chůze, nůze, bůze. Prostě to... Těsný. Action is in progress. Jdeme na pětku, jako... Aha, on už ji má. To vůbec není vidět, sakra. Že má na sobě conclusive shot. No, je to konkluzi všet, nespletem se. Rigna! Ahoj, pavoučku! Děkuju, že mi... Chceš přebrat miniony? Miniony, tohle není lolko! Tohle není lolko, to je vovko, takže to nejsou minioni, ale... Achich, to je ještě lepší! Za 3 stříbra! To je ještě dobrý. Ne. Takovej hnuj nechci, aby mi zabíral inventář. Ani jeden slot si nezaslouží věc, která je za 1 stříbro. Dobře, teď to uděláme možná jejich stylem. Probijem se tam. Ale nechali jsme nějaký pavouky. Ano, dobře, je jenom jeden pavouk, který jsme nechali, ale ty dva už mrtví předem! A, dobrý. Tak. Kolik expu? Hodně. Nevím to tudy, tady jsou už mrtví pavouci a my přece neradi. Neradi děláme to, co teďka dělám. Konkluzi všet na tebe. Děláme z tebe zpomaleného pavoučka. Všude krabice, ano, vypadá to hezky. Mně. Jako trošku načechrat kytičky a bude to tu hotové hnízdečko lásky, jo. Vypadá to tu jak po apokalypse. A ona se tu jakási apokalypsa i stala, když to takhle bylo. No, ten intelekt zrovna nemusím, ale... Je to určitě lepší, než to předtím, takže...
abych teďka ocenil nějakého obchodníka. Jo. Třeba tebe, dámo. Tak co, prodáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18. Tak, všechno, co se nám tak nějak jako na něco hodí, tak dáme sem. Super. Alorna Crowley už pro sebe má, pro nás má ten svůj nesmyslný quest. Kolik? Necelý 400. Pojď, Petíku. Projdeme se po krásném, zdevastovaném světě. Tady bude ta ženská, jo? Tady je ta elfka. Vlastně splet jsem se, to je takový docela důležitý questík. Pardon. Mýlil jsem se ve svých úvahách, které bývají velice často úplně nesmyslné. Serpent. A, už to tam všecko mám! Takže teďka zpátky k tomu, jak jsem to mýval dřív, protože já fakt nemám rád, když to mám jinak, než jsem zvyklý. Ne, tam to nebylo, bylo to vždycky na 6. Bylo na 5. Bylo tak na 0, tak typuju. Tame Beast. Tame Beast bych tak nějak jako dal na jedničku, Dismiss Pet na 2, na 3 Beast Lore, na Revive Pet bych sem dal určitě taky a se to tak dál. Tracking, jinak nic moc, no. Dobrý, ještě tohle. Tak, to vyřešíme potom. Kulinku. Takže, co my máme rádi? Mně se líbí asi nejvíc Explosive Shot. Ne, kecám. Nejvíce mi líbí Damage, jak jinak, že jo? Jinak ani nejde. Dismiss Pet, Revive, Aimed Shot, Marksman. Aimed Shot si pamatuju, že bývával ne na 7, ne na 8, ne na 9, ne na 9, to vypadá úplně nesmyslně. Conclusive Shot, Colpet. Na 8 bylo sice něco jiného, ale to teďka nemám. Co tak dál? Na 4 si pamatuju něco trošičku jiného. No je to takový trošku jiný, ale tak co? Jak si s tím má člověk poradit? 4 bylo něco. Co jsem mývával na 4? Já si to nepamatuju pořádně. Na 4 byl. A tak na 4 byl ten Previt. To pamatuju, na 4 byl Previt, ne, na 4 byl Serpent Sting. Na 4 byl Serpent Sting, to si pamatuju, na 5 byla ta věc, ale teďka tam je nic jiného, takže znamená dobrý, tak. Abych si vzpomenul, jak se to vymazávalo z toho tam, z toho panelu. Já si nespomenu, já hlava děravá. No ještě něco, co tam mám dát, ne, asi řazení, takže. Jednička, dvojka, všechno v pohodě, trojka v pohodě, 4 v pohodě, 5, tam jsem měl Hunter's Mark, ale to ještě nemám, takže tam budu muset dát něco jiného. Zatím na 6 Conclusive Shot, na 7 Tame Beast, pak jsem tam měl ten kamínek, ale teda já tomu říkám kamínek, jo, to je něco úplně jiného, ale já si nepamatuju ten název toho spelu. A 8 byl disengage, 9 nevím, a to je tohle. Tak pojď, bojuj. My jsme v podstatě měli vylákat tady toho Stalkera nebo Dark Scouta z jeho schovky, abychom ho mohli porazit, zničit a zrušit úplně největším způsobem.
A já nahrávám nějakých skoro 20 minut. Nebo přes 20 minut už snad. Nějak tak. Každopádně tohle video asi brzo ukončím, ať to není zase další dlouhá ukecaná... Dlouhé ukecané utrpení pro vás samozřejmě a... Tak, už mám stylové kaťata. Tak a ještě mám jídro. Jo. Mám mluvit s Dariusem Crowlem. V srdci Blackwoldu, což je tady ten mrtvej les. No nevím, jestli tady to je normální les, jako normální žijící lesík, no to nevypadá moc přívětivě. Stromy mi občas připadá jak kaktusy a... No je takový, vypadá to nepřátelsky trošku. Ale, světe div se, není. Je to vlastně náš domov prozatím. Lord Darius Crowley! Co pro nás má Vasandra? Máme se sbírat 6 Moonleafů a zabít 6 Howling Banshee. Nějak mají rádi šestku. Co pak to je? Nějaká muška? Ahoj potvůrko. Spíšme na tebe Conclusive Shot. Serpent Sting. Pak ještě End Shot, pokud na to zbyde čas. A End Shot je bez... A tak proto jsem ho nepoužíval, on End Shot nejde při pohybu. A já nemám rád, když cokoliv nejde při pohybu, já se rád hejbu a přitom střílím. Což je důvod, proč se mi Mage hrál trošku špatně, vždycky. A vlastně když to tak vezmete, tak mě ani, sice jako to vypadá podle toho, že máme i rád střílečky, jo, ale ono to tak není prostě, mě ani ty střílečky nejdou. Jo, já prostě akorát rád se hybu, když střílem, to je jediný důvod. A menší takový tady ty zhluky, tak jsou, no, větší ty jsou na herbalism, to jsou silverleafy a větší jsou, no to, na quest, který už máme hotový, takže teď zbývá už jedině, no, ti tam aim shot, když... Si ho užiješ taky pořádně. 223, super. Ale tady určitě bančí. Není málo. Není jich tu málo. Není o ně nouze. Jich tu jak... psích výkalů. Zase nějaké... nějaký hnůj jsme vyfasovali. Serpent Sting. No, se nestačí použít. Endshot. Že se neradí hejbem, tak proč bychom žili? Nedali endshot. Ještě ji vylutujeme, protože lutujeme úplně všechno. Když to má 5 kuprů, nezájem, prostě loot nás zajímá. I ten nejmenší. Dokud to je aspoň... 5 kuprů, tak mě to zajímá, míň je nezajímavý odpad. I přesto, že ani 5 kuprů by mě čistě teoreticky nemělo moc zajímat, ale tak. Zatím nic moc víc nepotřebuju. Vzhledem k tomu, že s tady tou postavou nehodlá mít dungeony. Tak nepotřebuju ani pořádně. Navíc nepředpokládám, že se dostanem do nějakého extrémně vysokého levelu. Počítám tak možná s 20 a něco a to bude tak celý. Tam se totiž už docela seknem, protože než bych udělal další level, tak tam to bude trvat už docela dlouho. Tam už to nebude, co díl, to dva levely.
No ono ani tady toto nebude možná co dílit to dva levely. Protože už se nám video natáhlo na docela velkou délku a já bych nerad, aby to mělo moc. Třeba 40 minut je moc. Tak sledovat tak videa, co mají 40 minut na mém kanále, nemají moc velký úspěch, nebo tak nějak jako musí být sakra zajímavý. Jinak jsou nesnesitelná a já to jsem schopen pochopit. Prostě ne každý má čas se na to dívat celý, já nepřepám, že se na to dívat celý, ale ne každý má i trpělivost se dívat na 45 minutový video, kde se nic neděje, což tady to není ten případ, ale taky to není zrovna jako nějaký super dějovej od vás. Jo, takže mohl bys mi prosím tě jako tam, jo vlastně, já mám tady ukrást ten Mysterious Artifact, což je quest, který já ze všeho z celé duše nenávidím a vím proč. A proto, dámy a pánové, si ho necháme do dalšího dílu, abych měl zase potom o tom důvod na něco hřvát. Nebo to uděláme už tady? No, uděláme už to tady? A vypadá to tady docela příznivě, to by se potom nemuselo stát. No a tak to uděláme už tady, dámy a pánové, skončím tímhletím a... Teda říkám, že skončím tímhletím. Udělám to největší blbost jako můžu. Otevřu Mysterious Artifact. Dám si haste, na který nemáme. Na který mám ještě ten. No, ještě nemám. A tak jsem umřel, jak jinak. Ale mám artefakt, to je důležitý. Že jsem mrtvý, to je jedno. Dámy a pánové, doufám, že se vám toto video líbilo, možná začátek byl trošku naštvaný a... omlouvám se za to, ale prostě... někdy vás to dokáže opravdu... rozhněvat. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, ne, koment, dejte určitě like, koment, podívejte se na náš channel a tak, vy to znáte. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího questplaye nebo u jiného videa.